Dobrý večer, máme tady další pátek a další noční čtení z knížky Následník trůnu. Je to knížka, kterou jsem sám napsal, což už jste možná mohli zjistit z předchozích videí. Pokud jste je neviděli a chtěli byste tak nějak se do tohohle nočního čtení jako zapojit, tak vám určitě doporučím, abyste se na ty předchozí videa podívali a teprve potom se vrátili na video tohle, kde už začíná naše pátrání a víc vám prozrazovat nebudu. <laughs> Každopádně, i dneska je tady na začátek takový menší varování. Přečteme si kapitolu 8 a kapitolu 9. Kapitola 9 je pro celý příběh. Asi úplně nejzásadnější a tím pádem i nejtemnější. Jdeme na to. Kapitola 8. Risk je zisk. Je mi to divný, ale jestli nebude mluvit, tak ti přísahám, že dostane sodu, vyhrožovala Renata, která se s Adamem už pomalu blížila k Hedyho chatě. Měla na něj jakýsi vztek. Měli štěstí, Honza byl zrovna na zahradě a rozdělával oheň. Nazdar! Začala, když nekompromisně vstoupila na jejich pozemek. Čau, nebyl si jistý Honza. Něco se děje? Ne asi, jasně, že děje. Aby to Áda nenechal pouze na dávě, rozhodl se promluvit taky. Hele, nebudeme chodit kolem horký kaše. Proč si nás včera večer sledoval? Včera? Hedy byl mimo. Ano, a předevčírem, potvrdila Reny. Já jsem vás nesledoval, kde jako? Byli jsme v tom lese, kam takrát chodíš. Adam viděl, že už to z Honzy poleze. Počkejte, v tom lese? U té Já, já tam byl jenom jednou, hele. Neřeknete to má že ne? Rena tu už svrběla ruka, tušila, že Honza lže. Ale a proč pak si Pavlo vytvrdil, že tam chodíš každý večer, že tvým rodičům to vůbec nevadí a podobně? To ne, to nechodím a rodiče o tom nevěděli. Já to našel na netu a tak jsem si řekl, že se tam podívám, jenomže ve dne to nešlo, protože byli rodiče někde v lese na chatě u kamarádů. Tak jsem musel večer, no, aby tam na mě náhodou nenarazili. Hedy měl přesvědčivý argument. V kolik? Asi v deset, tak jako jsem to chtěl dneska ukázat Pavlovi. Půjde? Zapomeň rozhodla Renata. A ty taky ne, je to tam dost nebezpečný. Nebo snad chceš, abych to práskla? To samozřejmě nechtěl, proto musel slíbit, že tam už vážně nepůjde. Když na něj pak ale doléhali, nepotvrdil jim ani to, že by je sledoval u nich na chatě, jen začínal mít divný pocit a oznámil, že už asi večer nikam sám chodit nebude. Hedy ho si naše parta mohla škrtnout. Marty snadkou se zatím spíše flákají. Ty si fakt nechtěl jít pátrat s nima? Začala na ty jejich rozhovor a následovala dlouhá chvíle ticha při procházení se po Ne, vlastně se ani nemyslím, že by ten Hedy byl důležitý, znal Marty okamžitě odpověď. Jo, to máš asi pravdu. Ona si Renča musí jenom dokázat, že ona má pravdu a pak to bude dobrý. A co to, že si vlastně na ten týden přijela taky? No ale, tak právě ona mi řekla, že tady bude mít kámoše a že to bude super týden tak jsem využila toho, že nemusím být doma pro změnu se svým otravným bráchou a jela jsem sem. Marty se nemohl přestat dívat na její tvář. Sice je Pavel brutálně otravný taky, ale pořád to není můj brácha, takže se tam prostě takový ty rozdíly najdou. Pak si ho na ty všimla. Bacha, ať nenarazíš. Co? Probral se Martin z jakéhosi tranzu a jen co se otočil dopředu, jako na zavolanou opravdu narazil. Nechápal, jak se od nikud mohla před ním objevit zelená Oktávie. Nechápal, jak to, že teď leží jako anděl ve sněhu na její kapotě. Nasty se jenom smála a teprve potom mu pomohla vstát. Než si ale mohl vychutnat ten pocit, že se jeden druhého dotýkají, zaslechl za sebou křik majitele vozu. Ty parchante, vypadni od toho, nebo ti dojdu jednu vrazit. Čum, kam chodíš? S nerudným výrazem muž odhodil nedopalek cigarety a zalezl do své chaty. Oba dva zase za ním ještě chvíli dívali. Tak to nebylo nic moc, prones Martin, který se teď potil i na zadku. Neboj, prosím tě, to bude v pohodě, uklidňovala ho. Spíš by mě zajímalo, co kouřil. Martin teď nechtěl myslet na vátrání. byl tak trochu prázdný, cítil se trapně, protože kdyby si býval dal pozor, nic takového by se nestalo. Natka ale zatím šla k chatě s číslem 86, kde se na schodech válel Weigl. Nemůžu to přečíst, ale modrý to je, konstatovala takže hele, já tam proto vlezu, ale vy mě musíte krejt a bezpečně krejt. Odhodlal se Áda, který hned na jejich zavolání dorazil i s Renatou za nimi. Teď si rozdělili úkoly, protože bylo potřeba, aby Marty hlídal u plotu z boku chaty, kdyby náhodou někdo vyšel tím druhým vchodem. Renata hlídala ze předu u oken, ale nenápadně, dívá se stále do telefonu a očkem na chatu. A na ty musí zaměstnat náhodné kolem jdoucí. Začala akce. Adam se nejdříve pokusil branku jen tak otevřít. Zamčeno. Oznámil to, co všichni v celku čekali. Zároveň si ale všim jména na zvonku. Stálo tam Galský. Pak následoval plán B. Adam přelezl branku a snažil se být velmi potichu. Krčil se, aby byl neviditelný. Horší, by to, horší to bylo dolů, jelikož nesměl způsobit žádný hluk. Skočil, jen lehce se ozval do pat nohou. Renata mezi tím plněla svou část plánu. Koukala do mobilu, jen nějak zapomínala na okna chaty. Přijímala si i toho, jak důležitě si připadá Marty na druhé straně plotu a jak Natka zastavuje jejich sousedy vedle schaty, aby se jich na něco zeptala. Za okny se najednou mihl stín muže. Šel směrem k venkovním dveřím. Adam už byl skoro pod schody, když mu konečně Renata dala znamení. Ahoj, mamko! Přiložila si telefon k uchu, jakože snad telefonuje. Na tuto akci Adam urychleně skočil za roh chaty a skončil v záhonku. Dopad sice do měkýho, ale přesto se necítil moc příjemně. Slyšel, jak Galský vychází na schody a pak dlouho nic. Renata stále telefonovala a raději jsem nekoukala. Co měl Áda teď dělat? Uf, vypadlo z ní, když se dveře zavřely a nebyl slyšet jediný pohyb. Vzduch byl čistý, dokonce i Reny se loučila u telefonu. Teď už Adam neměl odvahu riskovat, rychle se zvedl a vyběhl ke schodům pro nedopalek cigarety. Stačil si jen všimnout, že na botníku je celé balení Modrých Chesterfield ještě nerozdělané. Pak už jen přeskočil a mávnutím ruky za sebou vyzval všechny na útěk. Až když se vzdálili, mohli si v klidu vydechnout. Tak co to je? Nedočkavě se radovala z jeho výkonu Renata. Pak ale nastalo něco, co je zarazilo všechny. Modrá Petra. Jak to? Vždyť byli zklamaní. Jejich risk za to moc nestál, jenom Adam věděl něco víc. Je to divný, na botníku mu totiž leželo celý balení modrých Chesterfield, nechápu to. Třeba je zatím nekouří, domníval se Martin. No tak to bychom si ho mohli zase rovnou škrtnout, konstatovala Natka. Blbost. Podle mě je kouří a jenom mu došli, nebo má doma druhý balení, jinak by tam neměl tohle jedno celý. Stál za svým názorem Adam. Myslel si totiž, že právě Galský je dalším podezřelým. Pro lepší přehled si parta udělala tento seznam. Fanda řečený kanec. Kouří modré Chesterfield, cigarety má z dovozu, má rád Hanku a proto možná sleduje partu. Získává si informace. Policista. Kouří modré Chesterfield, má na Kraskově tajné poslání, sleduje. Co pak ale něco provedli? Galský. Nejspíš kouří modré Chesterfield. Nemá k ním zrovna vřelé sympatie. Tak jo, už se v tom nestrácím, pronesl Marty, když konečně se znam dotvořili a ujasnili si, jak jsou na tom v jejich pátrání. No a teď už zbývá domluvit se, jak budeme postupovat, přemýšlela Renata. Adam navrhoval, aby nad tím přemýšleli až zítra a dneska večer si pustili zase nějaký film. Byli už po večeři, takže souhlasili. Všechno připravili, uklidili na stole, přesunuli se houpačku od plotu dál, Mezitím několikrát zaslechli, jak Pavel s Hedim, který byl v chatě na návštěvě, steky boukají do stolu u počítače. Nejspíš hráli nějakou střílečku, jak je jejich zvykem. A jak je zvykem těch her, jsou na ně složitý. Dneska radši komedii, domluvili se společně. Adam už už zapínal přehrávač, když z chaty vyšla Hanka s Lubošem. Tak co vy, mládeži, začala. Luboš hned navedl téma. Jdeme se teď s mamkou projít, tak co kdybyste šli s námi? My vás nebudem průjít. Tak jo, Renata tím trošku naštvala Ádu, jelikož měl film už v plánu a všechno bylo připraveno. S jízlivým úsměvem notebook zavřel a jel se tedy s partou vyrazit. Kamže se jde? Někam do lesa v klídku si to projít, třeba směr Třemožnice. Nemusíme dojít až tam. Kapitola devátá. Ochlup. Marty jde po boku nadce, kam byl Adamem vyslán. On si zatím odtáhl k sobě Renču. V pořadí jdou za Hankou s Lubošem Marty s Naty a Adam s Renčou teprve za nimi. Víš, napadlo mě, že až to tady skončí, začal Martin pomalu. Na ty vlastně nevěděla, co má na mysli, ale už teď s rozjasněnou tváří přikyvovala. Dodala mu odvahu. Že bychom se mohli třeba nějak sejít, jít někam ven a pokecat. A co nám brání teď? Usmála se. Najednou se zastavila, chytla Martyho za zápěstí a nepatrným pohybem hlavy dala renče znamení. Jděte před nás. Pak chvilku počkala a když už se zdáli být všichni v dostatečné vzdálenosti, přechytla si jeho ruku v prsty mezi prsty. Martin byl bez sebe. Usmíval se a nevěděl, co by teď řekl. Naštěstí začala Natka. Ráda se s tebou sejdu. A ráda si i popovídám, jsi fajn. To ty taky. Moc. Možná, že ostatní byli už moc daleko. Natka znejistila. Asi popoženem ne. Martin nebyl proti. Ruku v ruce doběhly poslední dvojici. Hrajete si na školku? zabrousil Áda svou poznámku na jejich spojené ruce. Pak na Martina jedním okem mrknul. Good job. Chvilku bylo ticho, jen šli lesem dál. Když se Hanka nebo Luboš otočili, zaražení proč si nepovídají, předstírají, že se kochají krajinou. <laughs> no, na to, že byla tma jako... jako v lese, tak to bylo velmi nenápadné. Ticho přerušilo až vyzvánění telefonu. Renata ho rychle vytáhla z kapsy a aniž by váhala zvedla to. Adam měl skoro pocit, že ji nikdo nevolá. Ale to nebylo moc pravděpodobný. Ahoj kočko, začala Reny. Tím pochopili, že jí volá nějaká kamarádka. Adama napadla ona kamarádka, která teď leží v nemocnici. Svým pohledem se od Renaty ujistil. Ta jen přikývla. Pak ukázala na a obě se odpojili po straní cestou. Nat ještě stačila zašeptat. Pak se sejdeme. A byli pryč. Kolik může být? Divil se Adam tomu telefonátu. Okolo desátý? Martin neznal přesnou odpověď, telefon ale hledat po kapsách nechtěl. Vlastně ani nevěděl, zda ho sebou vůbec má. Kluci teď zůstali sami s rodiči, bylo jim kapánek trapně. Hele, co se odpojit taky, nakousl Martin. Nemusel kamaráda přemlouvat, okamžitě kontaktoval Hanku, že se za chvilku zase připojí, že teď nebudou rušit a jdou za holkami. Hanka se jen usmívala, jelikož jí to přišlo, že vidí sama sebe před několika lety. Jistě by taky nechtěla být v blízkosti zamilovaného páru, když s ním nemá nic společného. Byla by opravdu jako křen. Trefíme? Byla velice trefná otázka od Martina, když zahnuli na boční lesní pěšinku. Ani jeden si nevšiml, že je ta cesta pomalu stáčí zpátky. Hele, zase ta hlavní, teda hlavní v uvozovkách, smál se Adam. Dorazili opravdu zpátky na cestu, ze které předtím odbočili. Ale kudy jsme přišli, nevěděli. V domění, že by to mohlo jít záhnout doprava. Tak jak seš na tom snaty, začal Áda. Aby nebylo takové ticho, to je totiž dost deptalo. Já ti ani nevím, myslím, že by to mohlo vyjít. Pokud to samý neříká Tomášovi... To je blbost, tohle si o ní teda nemyslím. Já nevím, asi ji znáš líp, teď já jsem s ní chodil jenom pět let do třídy. Adam tím nemyslel nic špatného, což oba věděli, ale raději změnili téma. Nepustíme si písničky? Martin tedy přeci jen lovil telefon, nahmatal jej, ale nestačil vyndat. Zarazil se. Adam to chvilku nechápal, pak se ale podíval před sebe. Ze tmy šla proti ním silueta, nejspíš muž. Na hlavě kapuci a celý v černém. Kluci najednou tak strašně znervozněli. Jdeme, rozhodl Adam. Měl v plánu kolem něj jen projít a ani se na něj nepodívat a hned jak budou za ním přidat do kroku. Muž ale vytušil jejich strach. Čím víc se přibližoval, byl vidět jeho ďábelský úsměv. Pouze ten. Kapuce mu zakrývala obličej. Rozhodně se nechtěl odhalit. Plán asi vyšel. Muž je minul a kluci opravdu přidali do kroku. Stále se ohlíželi. Až jednou bylo ohlédnutí dosti nepříjemné. Muž se zastavil a sledoval je. Martin Adama zatáhl tak rychle, že se k sobě okamžitě otočili. Martin vytáhl telefon a předstíral, že v něm něco hledá. Adam se jedním okem stejně díval, co bude muž dělat, a vyspolupracoval s Martinem. Není tady signál, šeptal Adamovi. Tak jak se tý renče dovolali? Nechápal. Muž se rozešel, slyšeli kroky. Co bylo horší, přibližovali se. Čau kluci! oslovili je. Klukům přeběhl mráz po zádech. Oběma na rukou naskákala husí kůže. Toho si muž všiml a opět se pousmál. Oba byli jen v triku s krátkým rukávem, noci byly teplé. Jdete do třemušnice, co? Jak to mohl vědět? Víte, co, zavedu vás tam. Ono je to tu takový zmatený. Musíme jít jednou cestou doprava. Díky za radu, odsekl Martin. Zvládneme to, přidal se Adam. Jenže. Nedal se muž odbít. Takové cesty vpravo jsou tu asi tři. Pojďte, já vás tam zavedu. Kluci nevěděli, jak by měli odmítnout. Muž už je chtěl hnát před sebou. Zvedal k ním ruku. Deme! Rozešel se Adam v rychlosti, aby se ho nedotkl. Cesta se zdála nekonečná. Muž jim dýchal dozad. Ani jeden z kluků nebyl s to o čemkoliv si povídat. Jen po sobě pokukovali. Doufali, že aspoň ten druhý má nějaký plán. Nic. Tady to máme, zastavil je muž. Nacházeli se u první pravé odbočky. Vedla do třemošnice? Jdeme, ptal se jich. V jeho hlase však byla slyšet výhruška. Sraby, prohlásil drsně a vyšel před nimi. Kluky napadlo, že by to nemusel být až tak špatný nápad, protože jinak by nešel první. Vyrazili pomalu za ním. Cesta vedla směrem k rybníku. To projdem, ozvalo se před nimi. Muž už scházel schody, které vedly ke břehu. Že by se jim ale kolem rybníka chtělo, co kdyby je muž chtěl utopit. Pod schody už ho neslyšeli. Žádné kroky. Žádný dech. Prostě nic. Nikdo by nás nenašel, jdeme pryč, vole. Naléhavě šeptal Adam. Martin stál jako zmražený, civil před sebe a pomaličku se mu zvedala noha od země. Vypadalo to, že se naklání ke schodům a hledá muže pod nimi. Kurva! Bylo jediné slovo, které vypadlo z Adama. Zatáhl Martina zpátky, zřejmě včas. Hned na to vykoukl mož pod schody. Vy nejdete? I když muž mluvil k ním, stejně neukázal svůj obličej. Vylezl nahoru a hnal kluky před sebou. Tak teda zkusíme tu druhou pravou. Muž začínal být nepříjemný. Štvalo ho, že kluci nechtějí spolupracovat. Dával to dost najevo. Nebyl příjemný pocit jít před ním. A ta druhá pravá navazoval s mužem kontakt Martin. Jo, to už se to dá obejít. Muž odpověděl velice rychle, jak ale mohl tušit, na co se chce Martin zeptat. Vše začínalo být čím dál nejasnější. Objevuje se druhá pravá odbočka, ta je ještě horší, tmavá, nevychozená. Martin vytáhne mobil z kapsy, do které si ho předtím rychle strčil. Rozsvícením displeje osvítí cestu před nimi. Oba kluci rychle protestují. Tak tudy určitě ne. Ne, tam nejdeme. V klidu. Prostě ne. Co to? Chápeš, že ne do hajzlu! Adamovi to jen vyklouzlo. Až potom si uvědomil, že by muže neměl dráždit. Světlo stále dopadalo na chatu, která v lese stála. Měla zamřížovaná okna a kluci věděli, o jakou chatu se jedná. Muž zavrčel a drsně do Adama strčil. Martin na to rychle otočil mobil a když mu zjistil, že by mu do obličeje ve světle viděli, rychle se otočil. Najdeme tu třetí pravou. Rozešel se rychle dopředu. Okus dál se zastavil a odkašlal si. Tím dal na jeho další výhrušku. Raději šli za ním. Teď ho museli předejít. Muž byl naštvaný. Oni nevěděli, co jim hrozí. Klepali se mu ruce, měl chuť něco udělat. Zahl si do náprsní kapsy. Klukům se zastavil dech. Takový strach neměl ani jeden z nich nikdy v životě. Muž ale vyndal krabičku cigaret. Byla zabalená v černém obalu, ale přesto si Adam všiml. Koukala modrá písmenka ch -e. Bylo to jasné. Ale kdo byl ten muž? Třetí pravá byla zároveň tou poslední. My s vámi jít nechceme, řekl pomalu a opatrně Adam. Co to, že mi najednou vykáš? Muž měl zlost v hlase. Jak se z toho vymluvit? Jak teď zmizet? Ozval se ruch, zašustilo křoví a muž znejistěl. Ať tam ty kluci nejsou dlouho s ha? smála se Renata ze křoví. Pak vylezla i snadkou nalevo od cesty. Nikdo v tuhle chvíli neřešil, co tu dělali, jak se sem dostali. Klukům spadl kámen ze srdce. Muž se zarazil. Zapálil si cigaretu. Teď už snad trefíte. Oznámil a odešel tou třetí pravou cestou. Pomalu se ztrácel ve tmě. Co tady děláte? A kdo to byl? Sypali na ně holky otázky. Kluci nemohli vydechnout. Až po chvilce odvrátili svůj pohled mizející postavy. Vedl nás do třemošnice. Vyhrožoval. Byl fakt hnusný a nebylo mu vidět do ksichtu. Hele, nevíme, kdo to byl, ale věděl všechno. Kouřil Chesterfield. Holky se nestačily divit. Pomalu chytili kluky a vedli je zpět. Celou dobu šli špatně. To, ale... Tahle cesta do třemošnice nevede. Šli jste úplně na druhou stranu. Pojďte, nedo... Pojďte, doženeme rodiče. Kluci pokývli, na nic nečekali a rozeběhli se. Všichni běželi, co jim nohy stačily. Taková výdrž. Trvalo asi pět minut, než plnou rychlostí doběhli Hanku a Luboše. Co to děláte? Děje se něco? Nechápal. Nic, jenom jsme si dávali závody. Napadla Nadku skvělá výmluva. Tak jdeme asi zpátky, co? Navrhla Hanka. Všichni rádi spěchali na. Chat. Možná, že toho dráma bylo už pro dnešek dost. Teď vám popřeju dobrou noc a budu se těšit další pátek, pokud ovšem se vám tohle čtení líbí. Budu rád, když mi to vyjádříte tím, že dáte like, nějaký pěkný komentář a hlavně odběr, na základě čehož vám další video neunikne. A budu moc rád, když třeba tenhle kanál a zrovna tenhle program doporučíte svým kamarádům a známým. Duši lehnu, dobrou!